Dobrý den, jmenuji se Hanka Růžičková a pro všechny z vás, kteří se něčím trápíte, tak mám skvělou zprávu. Možná to bude znít až neuvěřitelně či zázračně, ale existuje jeden skvělý nástroj, který vás dokáže zbavit všeho, co vás trápí. A je úplně jedno, co se za tím trápením skrývá. Můžou to být nějaké problémy ve vztazích. Třeba ve vašich partnerských vztazích, ve vztazích s příbuznými, ve vztazích pracovních, ve vztazích sousedských či kamarádských. Můžete také zažívat nějaké problémy v práci, pracovní problémy, anebo naopak zase finanční problémy. Můžete vnímat, že nějaká událost, kterou jste prožili, nějaká traumatická událost, na vás měl takový vliv, že si její následky nesete dodnes. Mohlo to být úmrtí nějaké blízké osoby, nebo nějaký násilný čin, jenom jste byli oběti. Můžete také prožívat nějaké zdravotní problémy, něco na těle, co je vám nepříjemné, až po nějaké třeba vážné nemoci, když vám lékaři řekli, že jsou třeba i nevyléčitelné, či dokonce smrtelné. A nebo třeba jen zažíváte nějaké strachy, nějaké úzkosti, deprese, pocity nelásky, osamění, pocity viny, obvinování, zloby, bezmoci, vyhoření, marnosti. To všechno jsou trápení, kterých vás tento úžasný nástroj umí zbavit. Cože to je za nástroj? Je to taková velice jednoduchá a logická metoda, která se jmenuje terapie mysli, zkráceně ten terapie. Když se nad tím zamyslíte, tak nás ve výsledku nikdy netrápí nic jiného, než jsou nepříjemné emoce a nebo nepříjemné fyzické pocity v těle. To znamená třeba nějaké bolesti, nějaké dýchání, svědění, nějaké stažení, a nebo třeba nějaká fyzická omezení, která nám znemožní žít tak, jak chceme. A tyhle ty fyzické pocity i nepříjemné emoce jsou vždycky vázané na nějaké myšlenky, které máme v hlavě, v naší mysli. A tyhle ty myšlenky, které nás ve výsledku méně trápí, jsme si někdy do té hlavy dali poprvé. V podstatě 100% ve velmi hlubokém dětství v nějaké situaci, většinou s těmi, jejich lásku jsme potřebovali, tedy s rodiči, ale třeba i dalšími osobami. A od té doby, kdykoliv zažíváme nějakou situaci, která našemu podvědomí něčím připomene právě tuhle první původní situaci, okamžitě spouštíme úplně stejné myšlenky a stejné nepříjemné emoce a nepříjemné fyzické pocity, jako jsme měli v té první situaci s rodiči. Vytvořili jsme si takzvaně negativní program a ten si žijeme. A navíc podvědomě vysíláme strach právě z těch situací, kterých se bojíme. A někdy ho vysíláme už úplně vědomě, protože určitě každý z vás zná nějaké situace nebo chování lidí, které jsou nepříjemné a už se jich dopředu bojíte. A jak takový strach funguje? No, vlastně je to taková objednávka. Když se nějaké situace bojíte, ať už vědomě nebo podvědomě, tak si ji o to víc do svého života přitahujete. A je jedno, jestli je to nějaká skutečnost, situace, nějaké nepříjemné chování konkrétního člověka nebo lidí, anebo zdravotní problém. Prostě o to víc si to žijete, nebo častěji si to žijete, prostě si žijete onen negativní program. A jak tedy terapie mysli funguje? Velice jednoduše. Terapie mysli najde kořen vašeho problému. To znamená situaci, ve které jste si do své hlavy, do své mysli dali ty myšlenky, které vás ve výsledku trápí poprvé. A tam je neutralizuje od těch nepříjemných emocí a fyzických pocitů, které vás právě nyní trápí. Je to velmi jednoduchou technikou. A jaký je výsledek? Výsledek je ten, že změníte svou vnitřní realitu, změníte něco uvnitř sebe, vygumujete negativní program, ten prostě zmizí. A logicky začnete tedy vyzařovat ze sebe něco jiného.
a na to reaguje vnější realita. Když změním své vyzařování, tak logicky nastává jiná reakce z vnějšku dovnitř. Takže výsledek je ten, že naprosto měníte svoji vnější realitu. Přestáváte se do života přitahovat přesně ty situace a ty skutečnosti, které vám do teďka vadily. Ale zároveň se mění i chování lidí k vám. Najednou zjistíte, že člověk, kterého jste nemohli vyskát, se k vám začal chovat úplně jinak. A je jedno, jestli tomu teď věříte nebo ne. Když se vám nedařilo v práci nebo ve finanční oblasti, tak najednou zjistíte, že to začne fungovat úplně jinak. Vím, o čem mluvím. Já jsem takto změnila svou realitu. Kdyby tomu tak nebylo, tak jsem byla nyní podle lékaře na vozíku, mýty své páteři. A co se týče mých trápení, která jsem si žila, tak ohledně pánu psychiatru bych asi doteďka, možná celý život, byla na antidepresivech. Takže jaká je nyní moje realita díky terapii mysli? Jsem naprosto zdravá, žiju v pohodě a v lásce. Mám práci, která mě ohromně baví a naplňuje. A na finanční nedostatek si teda taky rozhodně nestěžuju. Takže změňte svou realitu vy, samozřejmě, jestli chcete. Pořád ještě nevěříte? Tak si vyslechněte svědectví pár lidí, které terapie mysli nadchla tak, že absolvovaly nejenom terapeutické sezení u mě, ale i výukový kurz, díky kterému se naučili terapii mysli pracovat sami na sobě. Terapie mysli změnila můj život. Já jsem se k Hance dostala ve svých 19 letech, kdy jsem se dostala na umyslené životní dno. Jsem řešila rozvod rodičů, státu jsem nikdy neměla dobrý vztah, bylo dost alkoholu. Dále mě opustil přítel, dlouholetý. Potom nás vyhodila babička z domu, kde jsme byli s maminkou, do toho práce, škola. A já jsem najednou nevěděla, kam dál. Můj báječný kolega mi řekl, hele, moje manželka byla u téhle paní na přednášce i na terapii a mě skutečně si to chválila. A má tady přednášku v Praze. Takže já jsem na přednášku dorazila, byla jsem naprosto nadšená. Hlavně z Aničky jsem byla nadšená, protože ta paní prostě zářila a bylo vidět, že ona to má v sobě nádherně všechno zpracovat, že by třeba bylo pomoct. Takže jsem se okamžitě objednala na terapii. Na terapii jsme vyřešili tatínka, dostali jsme se do bříška, už stále nepamatuju, jaké tam byly myšlenky. Na terapii číslo jsme vyřešili všechny lásky ze školky, ze školy. A můj život se začal měnit. Začala se měnit tím, že získala jsem více sebevědomí, hlavně mám báječný fungující vztah, za který jsem skutečně vděčná, ale bych vůbec neseděla tady. A co je daleko, daleko lepší než ještě terapie, pro mě je kurz. Já teď si můžu zpracovat naprosto všechno, všechno, co mě trápí. Můžu být naprosto jasný tvůrce svého života. Mě právě myslím, je způsob, jak si vyřešit svůj život, že si vyrábí. Já jsem se k terapii mysli dostal přes svoji přítelkyni a ona mě jednou tak jako vyprávila, říkala, co dělá a já si říkám, aha, to jako určitě by pro mě mohlo být docela dobrý. A tak jsem se docela dlouho odhodlával, já si jako vždycky na všechno dávám čas a pak jsem teda vyrazil k Hance na sezení. Zjistil jsem, že mi to teda opravdu pomáhá. Po prvním sezení úleva obrovská. A stejně tak jsem zjistil, že mám hodně co zpracovávat, což se mi potvrdilo i na druhém sezení. A tak jsem se rozhodl, že bych se ji rád naučil. Teď mám za sebou první půlku prvního kurzu a zatím je to úplně super. A hodně hledám cestu zpátky k sobě samotnému a cestu ke štěstí samozřejmě. A tohle vnímám, že by mohl být jako nástroj, který na té cestě bude mým hlavním nástrojem. Takže
doufám, že mi to všechno vyjde a terapie, myslím, že tomu určitě pomáhá hodně a těším se, až ji na sobě budu moc používat úplně. Já jsem dlouho hledala něco, jak bych mohla vlastně řešit své problémy vlastními silami. Zabývala jsem se homeopatií, zabývala jsem se nějakýma jinýma směrama a vlastně, když jsem potom narazila na terapii mysli, tak jsem konečně našla způsob, jak pracovat sama se sebou, jak vlastně já sama si můžu pomoct. Takže vlastně už po první terapii, který jsem měla u Anky, tak mě to nadchlo, protože vlastně jsem našla cestu, jak se dlouhodobě, vlastně ve dlouhodobě ty problémy prostě můžu řešit. Překvapily mě i souvislosti, na které jsem začala přicházet, přestože jsem teda měla nějaké tušení, kde ty kořeny můžou být. Potom překvapilo, jak vlastně to začalo do sebe krásně všechno zapadat, jako mozaika. Takže jsem začala po té první terapii vlastně jsem absolvovala ještě jednu a rozhodla jsem se, že na sobě chci pracovat dlouhodobě, takže prostě chci absolvovat kurz u Hanky a tím jsem teda dostala dokonalý nástroj, jak vlastně dlouhodobě jakýkoliv problém řešit. Navíc teda Hančiny kurzy prostě jsou úplně úžasný. Hanička má úžasný materiály, ze který prostě jsou tak báječně zpracovaný. Že? Takže vlastně jsem našla teda způsob, jak jednak řešit svoje problémy a jednak problémy, jak teda mají blízkých nebo případně dalších lidí. Já jsem objevila terapii mysli v časopise. A hned, jak jsem si to přečetla, tak jsem si říkala, že je to asi to, co hledám, protože jsem vyzkoušela už víc terapií. A vždycky mi často mi nějak pomohly, ale by to trvalo dlouho, nebo to bylo jenom o kousíček, posunula jsem se jenom o trošku a hledala jsem něco, co by mi pomohlo prostě vyléčit různý křivdy z dětství, které chápu třeba rozumově, že to ani křivdy nebyly, ale stejně pocitově to prostě nešlo s tím nějak pohnout. A vím, že mě to ovlivňuje prostě v současném životě. No tak jsem šla na přednášku Hanky Růžičkový a jsem se k ní objednala, vyzkoušela jsem to a vlastně s Hankou jsme v té terapii jsme procházeli mým dětstvím s rodičema a prenatálním obdobím a pak vlastně, protože mě to nadchlo opravdu pomáhalo, tak jsem šla i na kurzy, kde jsem se naučila vlastně sebeterapii a takže pokračuju dál, no a pomáhá mi to prostě v sebeléčení. Někdy vidím ty výsledky hned, že se cítím víc v pohodě, cítím prostě větší uvolnění, úlevu, a nebo to vidím i ve vztazích, že prostě se cítím víc v pohodě v těch vztazích. No a pak jako někdy to zjistím třeba až později, že mi to pomohlo. Protože třeba najednou zjistím, že jsem se pustila do něčeho, do čeho bych se dřív neměla odvahu pustit. Takže vidím, že mi to dodalo víc sebevědomí, že jsem méně ve stresu, že se prostě cítím. A co se týče těch kurzů, tak jsem opravdu ráda, že jsem je navštívila, protože se můžu vlastně, když mám nějaký akutní problém, tak se můžu i léčit doma, a když si na to najdu čas. Takže jsem moc ráda. A bych to doporučila ostatním, něco si zjistit o terapii mysli a zajít na přednášku Hanky a vyzkoušet to sami, protože když to pomohlo nám, když to pomohlo více lidem, tak to určitě pomůže i ostatním.